Boršovské trhy zahájily letošní třetí ročník v sobotu 25. března. Místní i přespolní návštěvníci netrpělivě mířili do Dubové aleje, aby opět ochutnali místní speciality a potkali se známými. Tohle je skutečně první trh v letošním roce. Další trh nás čeká 22. dubna a pak 20. května a 10. června. A pak je to plánováno dál a to už si z hlavy nepamatuji. Takže každý měsíc ty trhy budou. Dneska samozřejmě máme tady rekordně prodejců. Na to, že teď máme nějakých 10 minut po té, co to oficiálně startovalo, tak je tady narváno, že jo? Takže to je jaký dobré znamení. Ti, co loni dostali certifikáty prověřeno boršovským trhem, tak jejich stánky jsou obsazené, že jo? Jsou tam fronty, to je ostatně vidět, ať už je to chleba, ať už jsou to ryby, ať už jsou to kremrole, kytky nebo med. K novinkám sortimentu trhu patřil arabský humus nebo stánek věnovaný Brexitu. Tóny tahací harmoniky Jaroslava Tvrdka plnily mlhavé ráno veselím, lákali k zastavení a dokonce i ke zpěvu. My jsme si vlastně tady vyzkoušeli vlastně různé žánry a tohle to funguje nejlíp. A když budete ve Francii v Provence na trhu, tak tam prostě to harmonikáře máte taky. No, jsme s tím hrozně spokojení, protože je to takové setkání vlastně tady přátel a kamarádů, protože přes týden není čas se někde vidět. Jsou tady zajímavé regionální potraviny, rádi si tady posedíme, protože tady vždycky hraje muzika, je tady výborná parta, dáme si tady kafíčko, snídáme, všichni se tu těší na snídani, je to takový krásný dopoledne, takový setkání milý všech lidí z okolí. Nejlepší je si dát kávu, latte, k tomu výborný palačinky, jsou tady domácí buchty, ale dělají se tady i různé pagáčky, nebo sýr se tady dá koupit, domácí chleba, opravdu je tady výběr úžasný. Na stáncích bylo vidět, že se blíží Velikonoce. Ke koupi byla zdobená vajíčka a další originální dekorace. Tomuhle se říká papírový pedding. Motá se to z novinových letáků nebo z průklepového papíru. Namotáte si ruličku, potom obarvíte nebo necháte čistě bílou a podle formy tvarujete vlastně jakoby to, co chcete vyrobit. Buď zajíčka, nebo se dělají košičky, různé vázičky, pelechy pro kočky. Vajíčka zdobíte jakými technikami? Vidím, že jich máte mnoho a opravdu krásně různě ozdobená. Dělám klasický vrtaný, madejrový, voskem barevný, anebo dělám ubrouskovou techniku na vajíčka, což už se dneska taky používá, husí, kachní nebo slepičí. Zatímco dospělí nakupovali, děti si užívali na sousední louce hru s mýdlovými bublinami. Svou premiéru bude mít v Českých Budějovicích od 6. do 8. dubna jarní gastrofest. Na gurmány prý čekají nová jídla, noví kuchaři a nové vystavující společnosti. Tak například zmrzlina, koktejly, zahradní restaurace, party. To jsou všechno věci, které prostě na podzim prezentovat je nesmyslem, nebo ty lidi to prostě v ten moment nezajímá, ale na jaře jsou lidi na to natěšení, takže si myslím, že by to mohlo být velmi zajímavé. Promění se nějak struktura těch vystavovatelů, nebo se objeví i nějací, kteří tady u vás vystavují tradičně? Tak snažíme se ty vystavovatele obměnit, aby jsme si ten podzim nevykrádali a zákazník aby viděl zase něco jiného. Těch firm, které tady jsou na podzim, je skutečně málo, spočítal bych na prostě jedné ruky, takže se návštěvníci můžou těšit skutečně na naprosto něco jiného. Jarně naladěné chuťové pohárky tady najdou opět celou paletu mezinárodních kuchyní. To strašně těžký z toho něco vybrat, to, co bylo nejzajímavější. Já se těším, jdeme tomu na texaský barbecue, protože budeme připravovat opravdu Mirek Dušek, který v té Americe dělal 45 let, takže to bude znát, ale je tady i indonéská kuchyně, kuchyně z Mongolska, francouzská kuchyně, sushi, zase podání těch nejlepších kuchařů, takže i kuchaři se budou měnit, Kanárské ostrovy, nebo jak připravit svatbu krásnou, takže ústřit se mezi šampaňským, takže bude to strašná spousta. Ve stejném termínu se uskuteční na výstavišti další dva festivaly, filmový Febiofest a cestovní Travelfest. V pavilonech T1, T2 a Z tedy návštěvníci uspokojí skoro všechny svoje smysly.